Yeah, I just wanna show Alice. White cockatoos are having a snack. Jo, hoši mají snack. Even Polly has that. That's where Charlie goes. Even Polly has snack. Hoši, ale nějak vám to tam nejede, co se děje? A jo, krabou, drbou. Hezky. Tak jo, primový. Šupito presto. Šup. Dobrý. Tak užívejte, hoši, máte krásný den. Tak si dávejte. Když tady ten chudák, ten nemá nohu. A má. Nasypaný, dávejte. Jo, to jsou olivy. Olivy baště. Olivy. Tak jo.